Ahoj a vítám vás u dalšího videa, dneska opět ze hry Planet Zoo. Kdo se díval na poslední díl, tak ví, že se nám trošičku liší datum. Trošičku asi tak o 5 let. Za těch 5 let se dostavila do zoo menší finanční krize, zoo nemohla pořádně nakupovat, nemohla pořádně ani zvířata prodávat, jelikož to bylo všude. Za tu dobu těch 5 let vyrostl v zoo pouze jediný výběh, a to tady tento, do kterého jsme dali jeleny Milu, čínské jeleny, které nám dodala zoo Ostrava, aspoň teda se 3 samic týče, samec pochází z Brna. Dále zvířata se ve velkém množila, můžete zde vidět naše stádo zeber kvaga se opravdu rozrostlo. To druhé zůstalo bohužel stále menší. Zvířat různě ubývalo, přibývalo. Co se momentálně tady ve velkém ruší je chov jelenů evropských. Tito naši jeleni budou nahrazeni svým poddruhem pokazející z východu, a to jeleny bucharskými. Zoo je má přislíbené, momentálně už se čeká jenom až dospějí mláďata, aby pro ně transport nebyl náročný. Ono nám už totiž zůstaly pouze 2 dospělé samice. Jeden náš samec a 1 samice bohužel už uhynuli. Takže tu zůstaly 2 samice a 3 mláďata. V ostatních částech zoo teda si šel čas svým způsobem dál. Moc se neměnilo. Jediné, co ještě teda kromě výběhu přibylo, je tady tohleto občerstvení, na kterém vidíte, že je fronta. Ty lidé už si stěžovali ve velkém, že nemají co jíst a pít. Ani jednou je nenapadlo zajít si dolů třeba pro pití do automatu, který tam je umístěný. Zde teda přibyla ještě i zmrzlina. No ale finanční situace se relativně stabilizovala. No, stabilizovala. Ono je vidět, že tady bylo teďka velký počet výdajů. A on ještě velký počet výdajů bude. Samozřejmě to bude záležet na tom, kolik se nám povede nalákat navštěvníků. A to na nový projekt, který už můžete vidět zahájený tady. Bude se jednat o pavilon jeho východoazijských šelem, na který jsme dostali podnět z důvodu, že na celnici kousek od polských hranic celníci zadrželi podezřelé auto, ve kterém byl převážen extrémně vzácný samec tygra javského. V této době ještě není vyhnulý. Pamatujte, že jsme začínali zhruba rokem 1950 plus minus. Takže momentálně máme rok 1965 také plus minus. Tudíž tento tygr stále ještě není vyhynulý, jak je to bohužel nejspíš dneska. Když se teda podíváme tady do obchodu se zvířaty, můžete vidět javského tygra. Víte, že tu mám nakoupené i nějaké jeleny, plus tu mám uschovaného jednoho samce zebry kvaga, který se u nás narodil. Tohoto tygra teda musíme uvést do výběhu. Víte, že už jsem si výběhy rozvrhl. Tento pavilon budou tvořit dohromady 4. Velký výběh, který vidíte tady takhle, bude pro tygry javské. Snad časem získáme k samci i samici. Tady dále by měla být v jednom z těchto dvou výběhů kočka rybářská a kočka temicinová. Nebo temicinová, tak nějak se to čte. A v tomhle malém výběhu by potom měli najít domov charzy žlutohrdlé. Dále tu vidíte i 2 terária, kde umístíme veleštíry královské nebo císařské, nebo jak se jim to nadává, kteří sice pocházejí z Indie, ale ono těch terárijních zvířat do té východní Asie moc není. A v druhém najdou domov lupenitky. A my se teda pustíme už teď rovnou do výstavby. Úplně nemám jasnou představu ještě, jak to vyřeším, protože když si vezmu tady k tohohle pajtaša, který by měl symbolizovat reálného člověka, a mělo by se to tu vejít. Tak uvidíme. Začne teda tím, že si postavíme, ne bariéru, ne, bariéry už máme, že si postavíme celkový tvar toho pavilonu, tak jak by měl být. A vzhledem k tomu, že to bude betonová stavba, tak samozřejmě začneme betonáží. Začnu od tohohle nejmenšího výběhu, tyhle ty základy, které budou dozajista potřebné.
jsou u tohoto výběhu. Dále to uděláme tady u tohoto. Víte, že já jsem si už něco načal, abych to nemusel, protože jsem potřeboval doladit tak, aby mi to sedělo s cestou, s chodníkem a dalšími blbostmi. Jelikož mi to úplně nechtělo spolupracovat. Já jsem tady tu bariéru udělal jinak, než jsem chtěl. Ta bariéra má být takto. Že mi to bude brát? Ono mi to bere více bran ve výběhu. Proč? Bariéra... Protože já bych rád, aby tady nad tím chodili a aby mi tady vyskakovalo, že zvíře uniklo. No tak snad to nebude. Snad to nebude psát, no. Uvidíme. Ono asi jste teda pochopili, že ty vnitřní prostory toho pavilonu budou o něco vyvýšené. Nebudou v zároveň v rovině se zemí. Mám tady nachystaný už právě i chodník z toho důvodu. První část tohohle videa bude tady. Tohle bude paradoxně největší ubikace, to budou jenom kočky. No, oni zase nebudou mít takový venkovní výběh velký. No, teď umístíme vlastně dveře. Uděláme teda dvojité, aby to bylo z té chodby. Vidíte, že tady bude i kompletní veterinární zázemí, protože je tu nachystané jak karanténa, tak ošetřovna pro veterináře. Jsem udělal chybu. Tady nemůžu dát tyhle ty vnitřní, protože to by neudělalo dobrotu. To by nám dělalo tak trošku minec. Ono by to totiž zasahovalo do té expozice samotné. Tak si postavíme ještě tyhle ty předělové zdi mezi budovama jednotlivýma. Tak to nám obepíná krásně, teď to doděláme ještě v těchto místech. Tady myslím, že ta cesta se mi nechtěla zahranatit, ale s tím asi už moc neudělám. Tady vlastně nebude nic. Že tahle tady byla zbytečná. Tak to bychom měli, jestli se nepletu. Ne, máme tohle máme hotovo tím pádem. A jak teď vyřešit, aby ty zvířata chodila v úrovni právě toho, kde budou lidi? No, na to je celkem... Na tom mám takový plán a já budu doufat, že mi vyjde. Aby to mělo vypadat zhruba takto.
On to dokonce bude trošku výše, ale to vůbec nevadí. Aspoň teda budu doufat, že to nebude vadit. To dávám blbě, tady to bude trošičku jinak. Pro ty charzy to bude zajímavé v tom, že oni to vlastně budou muset mít všecko tady vevnitř. Já si teda teďka ještě odzkouším. Budu potřebovat asfaltovou střechu, ale budu potřebovat vyšší sklon asi, že? Tohle je hodně velký. Ne, takže to musím udělat tak, jak jsem to měl předtím. Že přes tu ruchou. Tady to vlastně takhle zkosím vždycky. Ono to nebude vypadat nejhezčí, ale mělo by to dostat svému funkčnímu tvaru. Já upřímně doufám, že to bude fungovat tak, jak chci já, ať to funguje. Já jsem ty kostky asi měl dát do jedno níže, no. Já jsem to dal vysoko zbytečně. Takže já to tady prostřihnu a uvidíme se, až to trošku upravím. Tak já jsem se stavbou pokročil do další části. Problém jsem vyřešil následovně. Je to takové řešení polo zem, polo ne. Nevím přesně, jak to popsat. Případně to vypadá následujícně. Východ ven, venku jsem udělal pro tygry bazén, bohužel z nějakého důvodu nevím, proč nemůžu dát vodu o něco výše, nevím, proč to mají nějak udělané tímhle stylem, já bych ji moc rád výš dal, nebo jestli to je tím, že ten pavilon stavím na tomhle kopci a nevím, jestli už to nejde prostě ta voda dát výš, nevím. Takže já dodělám tuhle tu střechu. Můžete vidět, že tady u těch tygrů je to zvýšené, aby to měli ještě i ten prostor nahoře, nad tím vchodem, co jsem vám ukazoval. Tohle by byla finální podoba toho pavilonu, jak bude celkově vypadat. Ještě přemýšlím, jak budu tady dělat střechu, sakryš. Tady nebudou tyhle ty, asi. No to tu asi nebude, tyhle ty šikmé. Plošiny. Jak to, že to mám na téhle straně, sakra, to mělo být na té vnitřní do pěruna. Kdyby to totiž tady být nemusel, takhle by bylo udělané, že? Tak vidíte, i teď jsem našel menší chybičku. Jsem totiž si udělal vnější okraj a zapomněl jsem tady udělat vnitřek. Zas tam je ta nula, i tohle nechápu, proč se mi to furt nuluje? Jestli někdo víte, budu rád, jestli... Už mi to napíšete do komentářů, jak tomu zabráním, budu ještě radši. Teď samozřejmě musíme nějak udělat ten vchod, na to máme tady tuhle tu jednoduchost. Ono stejně, kdybych tam udělal, no to vypadá blbě.
Já tady udělám klasicky toto a udělám tam velké dveře. No a střechu nebudeme dělat betonovou, na to přijde totiž ještě asfaltová pokrývka. Tedy tady toto, co tu teď máme nachystané. To by bylo to nejnižší patro. Já si i tu asfaltku dělám tady. Ano, bohužel nám musíme šetřit. Jinak ten pavilon vyšel už hodně draho, jo. Ono se to zdá, ale už teď mě stal víc. Na začátku, když jsem ho začínal stavět, tak jsem měl nějakých 160 tisíc. Což můžete si sami porovnat, jak vlastně ve skutečnosti to je drahé. Dělám to při pauznuté hře i z tohohle důvodu, abych viděl zhruba tu cenu. Tady mi teda akurát štvou tyhle ty mikrometry, že občas ta tráva vidět je, občas ne, a já s tím nemůžu nic udělat. A teda se zbavím ještě tady tohoto. Jsem tam chtěl udělat sklopenou střechu, ale ve finále jsem si řekl proč. Ta sklopená teda bude jenom tady. Doufám, že tam ty zvířata a i lidi budou moc projít. Měli by. Ostatně já nevidím nejmenší důvod, proč by neměli. Tak, pokryjeme asfaltem ještě ten úplný vrch. A tak ať to máme dělané v jednom směru všude. Tak vidíte tím pádem, že já tím, že dělám tu střechu dvojitou, tak to je dvojitá práce. Možná musím to naklikat všechno znovu, ale vypadá to dobře a navíc to trošku připomíná i reálnou stavbu. Tahle asfaltová pokrývka se ve skutečnosti dává fakt až na nějakou jinou, která už tam bývá připravena. Nejsem teda stavař, ale myslím si to, že to tak je. Nebo bylo, ono už se to dneska moc nepoužívá. Akorát tady jsem to teda vynechal, no. Tak to bychom měli tohleto. Tam dáme z druhé strany ještě tebe teda, to je takový tunel, jakoby. Mřížový. Ještě tady na vrchu ten asfalt uděláme. Tak a teď už jenom ten asfalt udělat. Tady na těch podech.
Tam už byl z téhle strany. Já vím, že s ním opět začínám zase lítat, ale jestli mi nechci přesáhnout víc jak půl hodinu tohohle dílu. A už teď máme přitom 20 minut. Doufám, že jsem to dostatečně utlumil, omlouvám se. No a já se ozvu, až tady k zvenku budu mít dodělanou klec. Bude to vypadat trošku k světu a pak se pustíme do dodělání té vnitřní ubikace. Takže se ozvu za chvíli. Tak já se opět hlásím. Pavilon je téměř dokončen. Tady je vidět dokončená ubikace pro kočku rybářskou. Naproti pro kočku temicinovu. Temicinovu, nevím. Jinak odstranil jsem teda střechu z těch vnějších výběhů, aby tam svítilo více přírodního světla. Nemám hotový ještě výběh pro tygra, ten si nechávám na teď. A tady je výběh pro charzu žlutobřichou. Ona by teoreticky v reálu měla šplhat, ale vzhledem k tomu, že je dělána na modelu vidry, tak šplhat nebude. No a my teďka se vrhneme na tenhle ten výběh. Jako prvním tu určitě musíme dát nějaké spaní. Dáme tu nějaké to větší. Tady můžu dát tady na střední slámy. Tady budou mít na vrcholku spaní. Vodu, jídlo tu mají. A pojďme se, co takový tygr javský potřebuje. Vzhledem k tomu, že mod není v češtině, tak budeme hledat anglický. Potřebuje toho docela dost. Takže určitě dáme teda kůl na škrabání. Začneme teda... Ne kůl na škrabání, my začneme obohacením potravou. Já tady jině dávkovač. To dávkovací krmítko by bylo ideální. To je tady toto. Ne, není to ani nějak extra velké. To můžeme dát semhle. A ven mu můžeme dát třeba ještě i tu dýni. A taky jsem tam viděl, že má rád ryby. Takže tady, i když je to nízká voda, tak to tu dát můžu, ono to snad bude fungovat. A co jsme tam měli za hračky? Kůl na škrábání, pytel, samozřejmě škrabadlo, takže dáme ne, přírodu za chvilku. Takže my si dáme škrabadlo, ven dáme borovici na škrábání, dáme mu tu teda i ten, dáme tady i ten kůl, ale ten asi dáme opět dovnitř. A nebo ne, ten se tu nehodí. Takže něco jiného má na škrábání a borovici. Co tu máme dál? Pytel s tímhletím, škrabadlo s kůrou. To škrabadlo s kůrou bychom tady mohli technicky za to dát, to nevypadá vůbec zle. Pak teda samozřejmě pach krve. No a tu kouli z požárních hadic bychom tu též mohli dát. Co se přírody týče, tak je, mám tady nachystané nějaké asijské narostliny. Vevnitř pavilonu se odvážím to dát, protože uvnitř můžeme udržovat danou teplotu a vlhkost, kterou rostliny potřebují. Na rozdíl od venku. Takže se nebojím, že bychom tady o ty rostliny přišli. Řekněme ale, že jsou umělé. Vzhledem k tomu, jak je tu sázím na dřevo. Vidí, že tam přečnívá. Já do té vnitřní ubikace toho zase nechci dávat moc, kvůli tomu, že ono... Tu je málo místa.
rajčata, bambus. No, no, se to toho už ani moc dát nedá, jako no. Tam ještě tohle to třeba. Snad to nebude ničemu překážet. Jsem se ani nepodíval, potřebuje ten tygr nějaké šplhání nebo tak něco? Ne, šplhání naštěstí nepotřebuje. On technicky za to nepotřebuje prý ani vodu, no. Takže my uděláme ještě přírodu venku, samozřejmě to nebude ani tropicky, ani Asie. Ale bude to biom opět mírné podnebí a kontinentem bude Evropa. A tady můžeme dát nějaké ty větší i menší stromy. To je už moc velké. Tež není del. Tady dáme jen takové křáčí. Terén udělám tady trávu. Vezmu si hlínu, ať to není tak jednotvárné. Ať to vypadá, že on to tu používá. Tady tež to takhle uděláme trošičku. To samé tady. No a já se ozvu, až uvidíme tygra ve výběhu. Což bude snad za chvíli. Takže já už se hlásím s tygrem javským ve výběhu. Ovšem přijde mi takový zvláštní. Nevím, jestli teda je to chyba toho módu. Nebo je to prostě tak dělané schválně, ale on je takový do modra. Na obrazcích všude je přitom tmavě červený, včetně teda... Když se pojáte, tak zupíd je. Jo, tady je takovýhle tmavě červený. A on je nějaký modrý. Já jsem teda pro jistotu koupil ještě jednoho samce, abych se o tom přesvědčil, že opravdu to není chyba, no a ten druhý samec byl taky modrý. Takže já nevím, jestli opravdu v tomhle módu ti tygři budou modří. Nevím ještě, jak samice budou vypadat. Samici mu bude muset teprve sehnat. Ale zase na druhou stranu aspoň vypadá zajímavě. A upřímně doufám, že to je chyba toho módu, protože nějakého fantasy tygra bych fakt nechtěl. Ale to bude pro tenhle díl všechno. Já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.